mou lásku, jsem připraven, pokud nemáš, vaše stupidní... Bývalý prezident Itamar Franco byl pozván a pročíst. Bývalý prezident José Sarney byl pozván a proč? Bývalý prezident Fernando Collor byl pozván a proč jste? Má lásko, mám něco závažného říct. Prezident Fernando Henrique Cardoso bude také. Você ser o cara. É, mano. Vem me fazer lá. All of me. Why not pick all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my...